Tada. První den. Vandr skotskou vrchovinou, vysočinou. Od pobřeží k pobřeží. A klasický skotský počasí. Prostě teď se to trochu uklidnilo, už nefouká tolik, tak vám to točím. A jak je tu hezky. Tak to vypadá. Skotland. Takový Grónsko, akorát takový mokřejší, no, tak. Voda. That's all. Constant heavy rain. In Scotland. Samozřejmě. Hry. Constant. Very heavy rain. In Scotland. Mr. 5 hodin. Tady tropikovýho, superovýho stánku. Ještě jsem ve stavým prostředek. Je to hezký. Koukneme, jak je to venku, jak to vypadá. Co dá? Co dá? Very nice. Weather. Já jsem ušel jenom asi 10 kiláků. Bída. Vím, teda se bude pokračovat a mám zase nějaký brutální kopce, vůbec na něco to půjde. Asi se nějak nebudu vracet, nebo něco, uvidíme. That's all. Very heavy rain. This is fucking noise, isn't it? Fucking noise. Noise. Skleté duby. Nádherné. Z toho se dělají to, kde dáme. Takových dubů se dělají barely na visku. Casks. Oak cask. Myslím si. Si nekecám. Ale snad nekecám. Začal svítit celou noc, brutálně stan podržel. Ale teď už ráda. Je to super. Chvíli aspoň, hele. Hezky. Tady vpravo Loch Morar. To není moře. Ale obří jezero. That's all. Tada, moře. Moře. Já právě lezu tady nějaký kopec. Není tu cesta nic. Když jsi nám říkal, že to je very challenging, protože there's no phone signal. There's no phone signal. We're gonna die. Já tam vylezu, tohle je takový před vrcholek. Pak mám den na to přeběhnout asi 10 kiláků po hřebeni a se jít dolů, než se chce. No co? Jo, je to trochu tady sráz. Možná to bylo vidět. Tohle je zajímavý. Jsem na hřebeni. Když vrcholu Gurmor, asi 600 metrů vysoko. Na jednu stranu sráz moře, tohle jezero, to je jezero velký, Loch Morar. Naraz tak svině, počasí je bída, bída bídoucí. A takhle jezírka, tady jsou furt, a je to hřeben. Leva doprava srázy, dáme kousek. Asi 10 kiláků, takhle půjdu. Jo, Spurnheide. V největším marastu. Vylezeno s 30-kovým báglem, ty vole. V největších stračkách. Tak, právě vstávám. Stánek odolává už 14 hodin. Celkem vychru s větrem. A teď to přišlo. Po chvilku. To tu bude pak horší. Venku je asi. Asi takhle. A na hřebeni.
mokrý, až na spacáka pár vnitřních spodních vrstev. Až jsem se stoupil dneska. Na to přežiju. Aha. Tady trochu climbing section. Konec. Snad už konec. Konec toho šílenýho hřebene, jde v pohodě. A už dva dny prostě brutální marast. 30 metrů vidíte, ale má 40. Mlha, prostě déšť a nahoře je vítr, a zároveň brutál vichr, takže to je tak sferu různě po stranách, kde vždycky nefouká. Asi 850 nad mořem, ale moře je tady kousek, ne? Tak. Jsem sice v údolí už, třetí den chčije, fouká, v zásadě se nic nezměnilo, postup velmi pomalý postup, ale zítra by mělo svítit slunce, takže dry day a koukám ven, jak to vypadá venku, už třetí den. Tady to se mi nepodařilo přebrodit, to budu brodit zítra až. Tak bych pokračoval, ale je tam moc vody. To je zítra brození a sušení, dali nějaký důk nebo co. Dneska hezky. Údolí Glen Nevis. Po třech dnech brutálního deště a větru je dneska strašně slunce. Vítr zůstal, i když ne takový. Tady za tím kopcem je Ben Nevis, jejich největší kopec, ale není vidět teďka. Tady je hezky. Zatím z 11 dnů, třikrát slunce, tohle je jeden ze tří dnů, takže si to... Si to musím užít pořádně. A co? Nádherný sluný den, jak z pohádky, a skotský les. Nádherný lesejk. Přidává na morálce. Ken Gorms. Takový pozvolnější než na západním pobřeží. A je hezký. Dva dny už je takhle. Včera bylo polojasno, dneska jasno. Zítra nevím, ale musím využít. Takže šlapu jak drak. Lesem. Hele. Tadá. To vypadá na Deeside Way, což je bývalá železniční trať, ale teď je tu stezka nebo cyklostezka nebo co to je. A vede to z Balateru do Aberdeenu. Nevím, kolik to může být. Občas je i zatáčka, jednou třeba za hodinu. Asi 80 km nebo tak nějak. A to bych místní poradil, tady týpek. Tak po ní půjdu teďka dva dny nebo tak nějak. No. Na 100 mile. Žádná auta. Ale vypadá na druhou